Třinecké železárny obdarovaly děti z mateřských škol stavebnicemi. Už po 15. se uskutečnil den s integrovaným záchranným systémem. Muzikál Kleopatra sklidil v Třinci velký ohlas. Navštívilo jej několik tisíc diváků. Dobrý den, vítám vás u nového třineckého magazínu. Jsme rádi, že jste si opět našli čas na jeho sledování. Město Třinec se snaží neustále zlepšovat životní prostředí a právě díky tomu se chce zapojit do projektu elektromobility. To by mělo přispět ke zlepšení ovzduší a prašnosti v našem městě. Třinec patří mezi města s průmyslovým zaměřením a navíc je v Moravskoslezském kraji, který patří mezi oblasti se zhoršenou kvalitou ovzduší. Když bychom se podívali na graf, jaké vlivy a jaké zdroje způsobují zhoršenou kvalitu ovzduší, tak mezi velký zdroj znečištění ovzduší je právě doprava. Doprava skrze prach, hluk a samozřejmě emise výfukových plynů. Takže naším cílem je, chceme-li zlepšit životní prostředí s dopadem i na zdraví občanů našeho města, tak bychom měli postupně tento velký díl, který má vliv na zhoršenou kvalitu ovzduší v našem kraji, zmenšovat. Velkou roli na snížení dopravy ve městě bude mít dobudování obchvatu města na konci roku 2017. Dalším článkem, který snižuje emise, je aktivní využívání vlakové dopravy. Díky železniční zastávce přímo v centru města jsou vlaky pro všechny občany lépe dostupné. Město se snaží vytvářet stále lepší podmínky také pro cyklisty. Před námi je velmi takové významné téma a velká možnost, jak jezdit ekologicky a ekonomicky prostřednictvím elektromobility. My jsme s tím začali vlastně v loňském roce, kdy jsme jako městský úřad pořídili elektromobil a v souvislosti s tím před městským úřadem stojí veřejná dobíjecí stanice. V nejbližších dnech tady budeme mít novou dobíjecí stanici, která je modernější a hlavně rychlejší a opět bude sloužit veřejnosti. Dalším velkým cílem v rámci elektromobility je, aby část městské autobusové dopravy byla nahrazena elektrobusy. Samozřejmě je to záležitost velmi nákladná a dlouhodobá, ale nové programovací období do roku 2020 skýtá obrovskou možnost získávání finančních prostředků právě na nabíjecí stanice, právě na vozový park obměněný těmito elektrobusy. Samozřejmě nestačí jenom tedy vyměnit autobusy klasické za elektrobusy, ale celkově bychom chtěli dlouhodobě tady vést kampaň, která by měla ovlivnit povědomí občanů našeho města. Cílem kampaně je, aby lidé z automobilů a autobusů přišli na vlakovou dopravu, cyklodopravu a aby více využívali právě elektromobility. Každý z těchto kroků povede ke zlepšení životního prostředí, zlepšení ovzduší, potažmo zlepšení kvality života v našem městě. Takže je to dlouhodobý proces a záleží na každém z nás, do jaké míry se do tohoto dlouhodobého procesu zapojíme, protože cílem je zlepšení životního prostředí v našem městě. Kampaň odstartuje v pondělí 15. června u městského úřadu v Třinci. Ráno tady proběhne snídaně nabitá energii, které se zúčastní zastupci ministerstva dopravy, Moravskoslezského kraje, dopravce a tak dále, kdy si budeme vyměňovat zkušenosti a hlavně se navzájem informovat o krocích, které by měly vést k zavedení elektromobility nebo rozšíření elektromobility v našem městě. To, co se týká veřejnosti, nastane až v 10 hodin, protože od 10 hodin do 16 hodin před městským úřadem tady bude taková, bych řekla, výstava různých elektrobusů od různých výrobců, pak tady bude i přehlídka elektrokol a samozřejmě i toho našeho elektromobilu, včetně uvedení do provozu té nové dobíjecí stanice. Přijít se může podívat široká veřejnost. Lidé se budou moci zeptat na otázky týkající se elektromobility a nebo si vyzkoušet, jak hlučná elektrodoprava je. Třinecké železárny se i v tomto roce rozhodly věnovat dětem z mateřských škol v regionu dárky k jejich svátku. Polytechnické stavebnice za 100 000 korun předali v minulých dnech v jednotlivých zařízeních sami ředitelé největších provozů hutě.
My jsme s kamerou vyrazili do mateřské školy na ulici Máchova v Třinci, kde děti stavebnice obdržely v pátek 5. května z rukou ředitele pro personalistiku a administrativu Třineckých železáren Ivo Žižky. Rozhodně se však nejednalo o jediné zařízení, které bylo obdarováno. Toto už je vlastně druhý rok, kdy krmí děti rozdáváme stavebnice. Vybírali jsme školky podle velikosti a podle spádovosti území. A jsou v podstatě všude na Třinecku a Jablunkovsku. Letos už bude takto vybaveno 20 školek. Proč se rozhodli Třinecké železárny děti obdarovat? Ze dvou důvodů. Jednak jsme náš program spolupráce se školami všech stupňů rozšířili i na ten předstupeň, to znamená předstupeň mateřské školy. A druhá věc je, že bychom zejména stavebnici Merkur, byť se může zdát pro děti z mateřských škol poněkud obtížná, chtěli posílit nejenom manuální zručnost, ale i vztah k technickým povoláním. Sám Ivo Žižka se rád vrátil do dětských let a neváhal se s drobotinou pustit do skládání z legendární stavebnice Merkur. Děti chtějí sáně, sice v létě, ale zřejmě jim to připomíná Ježíška, tak zkusíme sáňky postavit. Děti, hledejte takovýhle, ať máme z toho serátko. To znamená takový díleček, ale musí mít zahnuté. Víš, tohle. Samotné děti byly ze všech stavebnic nadšené a nešetřili vůči nim chválou. Jak se ti líbí nová stavebnice? Hodně. Tohle Lego je boží. To Lego je úplně suprové. I hned také měli jasno v tom, co si ze stavebnic vyrobí jako první. Loď a auto. Prašek skoč do pole a benzínku. Vyrábíme domeček pro zvířátka. A jaké zvířátka tam budete mít? Slepičku a zajíčka. Radost daru neskrývalo ani vedení mateřské školy. Polytechnické stavebnice jsou totiž ideálním nástrojem k rozvoji kolektivní spolupráce a motorických schopností u dětí. Jsme strašně rádi, že jsme se dostali do tady této akce a dostali jsme stavebnice z Třineckých železáren, protože děti nemají tady ani Lego, ani Duplo, ani Merkur, takže děti jsou nadšené, to sami vidíte a my ještě víc. Popřejme dětem dodatečně všechno nejlepší k jejich svátku a také to, aby si dárky od Třineckých železáren pořádně užili. Minulou sobotu patřilo náměstí Svobody záchranářům, hasičům, policistům a dalším článkům integrovaného záchranného systému. Letošní 15. den s integrovaným záchranným systémem připravila více než stovka hasičů, záchranářů, policistů a vojáků. Kdy chceme ukázat součinnost jednotlivých složek a hlavně prohlubovat spolupráci. Každý rok se snažíme, aby to bylo o něco ještě lepší, zajímavější nebo jiné a už si říkáme, už na nic jiného nepřijdem. A každý rok je něco nového. I dneska čeká překvapení, takže obrovský dík složkám integrovaného záchranného systému, že ve svém volném čase s nadšením a se srdíčkem se sjedou do Třince a ukážou, co umí. Od 9:30 dopoledne, kdy akce začala, přišli před Trysy stovky lidí. Za 15 let se nestalo, že by jí zkazil déšť a nebe jako malované bylo i minulou sobotu. Návštěvníci si mohli prohlédnout techniku, kterou používají jednotlivé složky záchranného systému. Jednou z nich je městská policie. Jako městská policie jsme připravili statickou kasku, to znamená prohlídku našeho vozidla, prohlídka radaru na měření rychlosti, pak tady máme nějaké reklamní materiály, samozřejmě donucovací prostředky a takové běžné vybavení, jako strážníci mají u sebe, včetně zbraní. Od prvního ročníku se akce účastní i členové hasičského sboru Třineckých železáren. My tady máme dva vozy, především je to Nova CAS 40, která vlastně je jedna z prvních vůbec v republice, to je nejmodernější auto hasičské momentálně, no a pak tady je za náma CAS 24, která slouží vlastně k těm běžným prácem ve fabrice. Ředitel železáren Jan Čudek má k verkovým hasičům osobní vztah. Pracoval u nich jeho otec. Já si práci hasičů a i dobrovolných hasičů strašně moc vážím, protože to je jedna z mála složek, která i z minulosti si přenesla takovéto nadšení do aktuální doby a hlavně učí naše potomky, budoucí generace, jak to dělat. První akční ukázkou bylo předvedení dvou psů, cvičených na vyhledávání omamných látek a tabáku.
V rámci dynamické ukázky se nám představili dva služební psy, pes Bondy a pes Body. Pes Body je dvouletý pejsek, takže teprve mladý pejsek, ale už tak má za sebou záchyt, úspěšný záchyt 5000 kartonů cigaret. Je to pejsek vycvičený na vyhledávání tabáku a lihovin. Další pejsek Bondy, ten je vycvičený na vyhledávání omamných a psychotropních látek, je mu 7 let a mezi jeho největší záchyty patří záchyt 10 kg marihuany. Aby se pes naučil vyhledávat některý druh omamné látky, musí podstoupit intenzivní 3měsíční výcvik. Nejdřív se pejsek učí na vlastní aport psovoda. Pokud ho vyhledává, tak se přistoupí k tomu, že ten aport se založí spolu s látkou, který ten pejsek má vyhledávat. Až pejsek zvládne toto, pak se odstraní ta jeho hračka nebo ten aport a vyhledává čistě tu látku. V tom případě, že tu látku najde, označí, dostane ten aport nebo ten balonek, hračku, pamlsek. Celní správa, pod kterou psovodi patří, přivezla do Třince i svou techniku a stánek s věcmi, které byly zabaveny pašerákům. Další z dynamických ukázek byl zásah policistů se psy. Psovodi ukázali postup při zásahu v několika situacích, včetně použití zbraně. Přepadení a nejen pokus o vyloupení, ale dokonce použití střelné zbraně. Každým rokem nechybí na dní z IZS ani profesionální hasiči. Ti letos kromě svých vozidel z Třince přivezli i několik specialit. Je to čtyřkolka Arctic Cat, v podstatě bylo to zakoupeno v reakci na minulý obrovský lesní požár na Jižní Moravě. Tyto vozidla jsou pro každý kraj zakoupena dva, je to v podstatě do dovažení materiálu do nepřístupné oblasti. Už tady toto auto bylo použito nebo ne? Je to čerstvá novinka, je to asi měsíc provozu, tak ještě chvala bohu ne. Poprvé tady je v podstatě ukázka techniky z Lučina, je tu ten bagger Hudik, na dálkové ovládání v podstatě těžký bagger. Je tady mobilní operační středisko, co tady nebylo, a v podstatě ten lesní speciál Kamiva. Kromě hasičů profesionálních svou techniku přivezli také dobrovolní hasiči z Dolní Lištné. Dovednosti v požárním sportu předvedlo jejich žákovské družstvo. Jednou týdně trénujeme ve středy. V Dolní Lištné jsme měli teďka naposledy závody. A to pak aj ve Frýdku běháme někdy. Své stanoviště na náměstí měli také zdravotníci. Lidé si mohli zkusit oživování nebo se seznámit s technikou záchranářů. Už několik let se dnes IZS účastní také vojáci České profesionální armády. Divákům předvedli svou součinnost v boji. Vojáci přivezli na ukázku i bojová vozidla a své zbraně. Zbraně, které používá Česká armáda stabilně, je to kulomet ZOR 59, potom RPGčko, RPG-7, granátomet, útočná puška Bren CZ805 a potom pistol CZ75 SP01 Phantom, kterou teďka ukazuje kolega. Poslední dynamickou ukázkou dne byla akce profesionálních hasičů u komplikované dopravní nehody. Bude to nehoda automobilu s chodcem, který v podstatě řidič dostane infarkt a vjede na zastávku autobusovou. S modelovou situací si hasiči a záchranáři poradili na jedničku. Co se tobě tady nejvíc líbilo? Bal zadina obličej a ještě jak stříleli. Líbilo se mi, jak ho zachraňovali. Mně se líbily policie a hasiči. RPG 7 a ty pistole a to auto třeba. 15. ročník dnes IZS je za námi.
Uvidíme, co organizátoři připraví zase pro příští rok. Galerie města Třince i na tento měsíc připravila další dvojitou dávku umění. Tentokrát však v galerii, v kulturním domě i v knihovně vystavují oba umělci společně. První z umělců je Aleš Hudeček, patří mezi figurální malíře. V poslední době se však věnuje také malbě krajin a zvířecích motivů. Když jsem nabyl dojmu, že už těch figur bylo hodně, jo, tak jsem si říkal, že to prostě jakoby vypustím ten figurální motiv, tak jsem se dostal k té krajině. Ale teď mi tam zase poslední dobu ty figury chybí, ale už nechci dělat lidské figury, tak dělám zvířecí. Třinecká výstava je průřezem Hudečkových prací, kde divák najde úplně všechno z jeho tvorby. Druhý autor Jaroslav Koléšek je sochař. Moje tvorba se pohybuje někde na hranici mezi objektem a sochou. A v poslední době se zabývám víc s takým jakoby pravověrným sochařstvím. Ale téma je v podstatě jedno od začátku mé práce, a to hledání souběhu anebo střetu mezi industriálním a lidským prostorem. Toto téma vychází z mého pobytu v Ostravě, už téměř desetiletého, a Ostrava je pro mě studnice námětů téměř nevyčerpatelná. Koléškovi vystavované sochy jsou průřezem jeho desetileté práce. Lidé mohou tedy vidět jak objekty, tak čistě sochařskou práci. Tvorba se právě mění. Od dob mých studií jsem už jako prošla několik stádií, od abstraktních prací přes figurální, od objektové tvorby přes klasické sochařství. A v současné době cítím potřebu věnovat se soše, kterou bych mohl charakterizovat jako budování stavění tvaru v prostoru. Díla Hudečka a Koléška se na společných výstavách setkávají už od doby jejich ostravských studií. Už jsme dlouho spolu nevystavovali, jo, několik let, a tady kurátora Jakuba Adamce napadlo, že by nám udělal jako společnou výstavu po x letech, nespomenu si, kdy to bylo naposledy. Když jsme vedle sebe tvořili, trávili jsme spolu téměř 24 hodin denně, takže jsme se navzájem museli ovlivňovat. A v Třinci je teď konečně vlastně zase možnost tu naši práci vystavit společně a může se ukázat, jestli dál jsme v nějakém kontaktu vnitřním, nebo jestli se naše práce už rozchází. Je to pro nás dobrá konfrontace. Výstavy budou v galeriích do 8. července. Už v pátek 19. června bude v galeriích města Třince poprvé Slezská muzejní noc. Prostory budou otevřeny v netradičním čase s komentovanými prohlídkami a součástí bude také galerijní animace pro veřejnost. Nová Verkaréna již od svého otevření hostí pravidelně významné kulturní události. Tou zatím poslední bylo v pátek 22. května představení populárního muzikálu Kleopatra z pera Michala Davida. Na velkolepou starověkou show se k hale varili davy diváků již 2 hodiny před samotným začátkem představení. Celkem si jich nenechalo muzikál ujít více než 4 000 a všichni se již nemohli dočkat, až se jim na pódiu představí jejich oblíbení protagonisté. Já se strašně těším vůbec na tu atmosféru a na ty zpěváky a po dlouhé době se mezi lidma konečně. No, já se těším hlavně na to, že chci porovnat ten vývoj toho muzikálu. Viděla jsem ho asi před 12 lety v Praze, tak chci vidět, kam se to posunulo, jestli to nějak změnilo. Já se těším určitě na ten zážitek, protože já tak do divadla často nechodím, takže určitě na tohle, no, že zase konečně uvidím nějakou kulturu. Slavnou egyptskou královnu Kleopatru si v představení zahrála Kamila Neveltová. Jaký vztah si k náročné roli za dobu svého působení v muzikálu vybudovala? Kleopatra je vlastně moje první muzikálová role. Je to 7 let od toho, co jsem přišla do pražské Broadway a dostala tuhle roli. A ta Kleopatra je samozřejmě krásná role. Je to hlavní role, má tam krásné písničky a je to vlastně prolínané Egyptem, takže je tam krásně teplo, takže co si víc přát. Muzikál je díky svému zasazení do mocné starověké říše bohatý na kostýmy a příprava protagonistů před tím, než vystoupí na pódium, není vždy úplně jednoduchá. Teďka mi líčení trvalo asi 10 minut, ještě si musím na sebe hodit nějaké třpitky, abych byla z té dálky vidět. Je to spíš o grifu, ty linky už si maluju 7 let, takže člověk se to naučí.
ale pak samozřejmě ještě se musí připravit vlasy, které se musí splíst do copánku, dát pod paruku. Ta paruka taky něco váží, takže mi to třeba překrývá uši, tak občas neslyším, ale to k tomu divadlu prostě patří. A myslím si, že asi každá ženská by si to užívala. Muzikálový pár na pódiu vytvořila Kamila Nývltová s Danielem Hůlkou, který si spolupráci s mladou herečkou pochvaluje. Kamče je skvělá holka, skvělá kamarádka, skvělá zpěvačka, skvělá Kleopatra. Jak si sám Daniel Hůlka užívá roli jednoho z nejvýznamnějších římských vládců? Moje role v muzikálu je Cezar a užívám si ji moc, protože Cezar je fantastická figura a přestože jsem jenom v první půlce, tak ta plocha je dostatečně velká na to, aby se tam ten Cezar mohl pořádně ukázat. Muzikálem Kleopatra však výčet akcí, na které se mohou třinečtí fanoušci kultury v Nové Werk aréně těšit, nekončí. V následujících měsících na ně čeká zajímavá nabídka společenských zážitků. Srdečně zvu na taneční show Lord of Dance, na muzikál na ledě na Popolku a na krásný vánoční koncert Lucie Bílé, Bílé Vánoce. No a to není všechno, máme ještě pár překvapení, ale jelikož nejsou pod smlouvou, tak dneska jenom takové přání sledujte www stránky a brzy se dovíte víc. Na třineckém autobusovém stanovišti a v přilehlé čekárně se nyní nově můžete připojit zdarma k internetu. Síť s názvem Hotspot stanoviste je dostupná pro všechny a pro připojení se k ní není zapotřebí zadávat žádné údaje. Přístup k síti je omezen na 1 hodinu denně. Servery třinecko.cz a jízdní řády.cz je však možné používat neomezeně a jejich návštěva se nebude započítávat do vašeho 60-minutového limitu. Sdružení GT40 Milíkovský Mustang Veterán Klub zve na 6. sraz veteránů Mustangů a amerických aut pod názvem Vše na kolech v čase. Akce se uskuteční v areálu fotbalového stadionu na Milíkově od 19. do 21. června. Kromě ukázek a soutěží aut je pro návštěvníky připraven i bohatý kulturní program pro dospělé i děti. Hlavní soutěže veteránů budou v sobotu a neděle se ponese ve stylu country. Moderátorem celé akce bude Ivo Kunetek a v sobotu mu navíc pomůže i herec a dabér Petr Rychlý. Vybrané projekty z regionu podpoří i letos dobročinný fond Třineckých železáren. Tvoří jej výtěžek z prodeje vstupenek z Hutnického dne. Do neziskových aktivit v regionu letos poputuje 328 550 korun. Projekty je možné zasílat do poloviny srpna letošního roku a přihlásit se může každá nezisková organizace z Třinecka, Jablunkovska i Českotěšínska. Přihlásit svůj projekt je možné pouze formou formuláře, který je ke stažení na internetových stránkách Hutě. www.trz.cz. Řekni ne drogám, to je podtitul cykloběhu, jehož 13. ročník začal v pondělí 8. června v Orlové a putuje po 40 městech republiky. Běžci a cyklisté dorazili i na Třineckou radnici, kde je přivítal místostarosta Michal Trojka a poté pokračovali ve své pouti dál do Rožnova pod Radhoštěm. Desetičlenný tým cykloběhu navštěvuje představitele měst a mluví s nimi o problematice drog a jejím řešení. To spočívá ve zvýšené protidrogové osvětě mezi dětmi a mládeží. To je ze společenské části vše. Nyní je na řadě sport. Mějte se hezky a brzy opět na viděnou.